Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je pan doktor Ivan David, český europoslanec. A já ho teď zkusím zavolat, už jsme spolu hovořili, teď to vypadlo, takže to zkusím zavolat ještě jednou. Tak ho voláme. Tak slyšíme se? Ano, slyšíme. Takže, pane doktore, dobrý večer. Dnešní sněmovna odmítla, já vás v první řadě vítám tady u nás na vlnách Svobodného rádia, abych splnil svoji povinnost, přeju vám dobrý večer a doufám, že to bude přínosné vysílání. Tak a hned začnu tou horkou novinkou. Dneska sněmovna odmítla návrh SPD na povinné kvóty českých potravin v obchodních řetězcích. Předseda těch nějakých toho sdružení Prouza, který zastupuje ty řetězce a tyhle ty všelijaké podniky, tak proti tomu protestoval a tvrdili, že by nebylo tady vůbec žádné třeba okurky, že by byly 2 měsíce, rajčata a tak dále. Pane doktore, jak vy vidíte to, že odmítli ty kvóty na české potraviny? To zase budeme kupovat španělský brambory nebo i brambory od někud z Holandska a naše brambory se nebudou pěstovat? Jak to vidíte vy? No, budeme všichni kupovat to, co seženeme, a seženeme jenom to, co nám nabídnou. To je to nejpodstatnější, na co se zapomíná, protože se hovoří o tom, já jsem zapomněl pozdravit posluchače, takže zdravím posluchače. Vrátím se tedy k meritu věci. Čili zapomíná se na to, že lidé mohou nakoupit jenom to, co se v obchodech nabízí. Takže takové ty řeči, jako že si mají lidé vybrat, nebo dnes zvlášť bizarní návrh přednesl, jsem podíval, až to neskomolil, místní Mudr Brázdil, poslanec za ANO, který poté, co byl schválen pozměňovací návrh ve verzi předloženou Senátem, to znamená návrh, z něhož bylo odstraněno to podstatné, které mělo pomoci českým zemědělcům, tak navrhl doprovodné usnesení ve znění Poslanecká sněmovna parlamentu České republiky doporučuje občanům nakupovat potraviny vyrobené v České republice. To je tedy, já nechci být hrubý, ale to je tedy vrchol stupidity, protože kdyby si ten pan doktor ten návrh aspoň přečetl, když už se k němu vyjadřuje, tak by zjistil, že je velký rozdíl mezi českou potravinou a potravinou vyrobenou v České republice. Protože podle toho návrhu, který předložil SPD, je potravina vyrobená, je česká potravina taková potravina, která u rostlin byla zaseta, vypěstována a sklizena a zpracována v České republice, pokud se jedná o živočišné produkty ze živočicha, který se zde narodil, byl vykrmen, poražen, zpracován v České republice. A my víme, že spousta potravin, které se vyrábí na území České republiky, pochází nebo je... Jo, pardon, já tady mám puštěný, já si vypnu, měl puštěnou poslaneckou sněmovnu. Takže spousta těch potravin, které se vyrábí v České republice, tak je ze surovin dovezených, surovin často druhořadé kvality. A já hned vysvětlím, proč tomu tak je. Je tomu tak proto, že nekorunovaným králem na trhu jsou obchodní řetězce. A ty obchodní řetězce zadávají podnikům, co jsou ochotny od nich nakoupit, jaká je tedy limitní cena, jak si tedy představují ten výrobek, který jsou
ochotni tedy od nich nakoupit a prodávat. A ten výrobce se musí vejít do té ceny, kterou jsou řetězce ochotny zaplatit. To znamená, že pokud dá limit, že kilo salámu musí stát 18 korun, takový salám skutečně existuje, říká se tomu obchodní salám, ten se běžně na trhu neprodává, ten se přidává do různých salátů a podobně, tak takový salám samozřejmě je vyroben vlastně z odpadu a nikoliv z masa. A prostě pokud má být dosaženo této ceny, tak samozřejmě z kvalitních surovin být vyroben nemůže. Čili takové jsou podmínky. Já bych k tomu chtěl dodat, že pokud je po takových produktech poptávka, tak se budou vyrábět. A protože občané České republiky, ať si to zastíráme, jsou ve své většině chudí, tak nakupují potraviny v nižší cenové kategorii a proto je obchodní řetězce nabízejí, jinak by je prostě nenabízeli. Na západě, kde mají lidé vyšší příjmy, tak se s podobnými výrobky prostě nesetkáme, protože by se na trhu neuplatnili. Takže to je ten důvod. Takže jestliže pan poslanec Brázdil navrhl toto doprovodné usnesení, tak to skoro vypadá, že chtěl podpořit firmu Kostelecké uzeniny, která vyrábí potraviny v České republice, ale z dovezených surovin za těch podmínek, jak jsem o tom hovořil. Takže abychom byli věcní a spravedliví, tak je potřeba to uvést na pravou míru. A ještě bych si dovolil jednu poznámku, kterou pokládám za zásadní. Dnes tedy ten návrh původní neprošel, byla přijata ta verze jaksi vykuchaná o to podstatné, verze ze Senátu. A já jsem se zúčastnil asi před 3 týdny slyšení zemědělského výboru v Evropském parlamentu, kam byl pozván poslanec francouzského národního shromáždění, pan Moro, který je předsedou, poslechněte, vyšetřovací komise, která vyšetřuje chování řetězců obchodních na trhu s potravinami. Čili oni podrobili ty řetězce kontrole, aby zjistili, co prodávají, za jakých podmínek. Ty řetězce, přestože jak si se jedná o zákonodárný orgán, tak se odmítli zúčastnit. Nakonec na to přistoupili s tím, že nesmí být pořizován z toho jednání žádný záznam a nikdo si nesmí dělat poznámky a samozřejmě odpovídali vyhýbavě. Přesto byla zjištěna celá řada důležitých skutečností. Především je třeba říci, že ty řetězce jsou jedinými pány na trhu s potravinami, protože oni rozhodují, kolik jsou ochotni zaplatit dodavatelům a oni rozhodují o cenách na trhu, čili o těch konečných cenách pro spotřebitele. Takže jestliže tady někdo hovoří o volném trhu, tak je buď to pokrytec nebo blbec, protože volný trh s potravinami v Evropské unii neexistuje. Už jenom proto, že různé země mají různé dotace, jednak na hektar, jednak dotace na celou řadu činností a ty dotace jsou tak různé, že některé země mají 4x dotace než zemědělci v České republice ve svém průměru podle toho, jakým druhem činnosti se zabývají. A některé země na východě Evropy mají ještě poloviční dotace než Česká republika. Takže tady nejde hovořit o stejných podmínkách pro všechny na trhu. A jestliže obchodní řetězce mají u nás skoro 80% podíl na trhu s potravinami, tak
v zemích západní Evropy a nebo i severní, jako je Finsko, Švédsko, tak tam mají podíl ještě vyšší. V Německu dokonce přes 90%. Takže ty řetězce mají takové postavení, že jsou skutečnými diktátory. Nejedná se tady o žádnou volnou soutěž, kterou si snad někdo idylicky představuje jako v 19. století, kdy bylo miliony zemědělců a statisíce hokynářů, takže skutečně existovala nějaká soutěž. Nic takového v dnešní době vůbec neexistuje. Takže ty řetězce mají takzvanou svobodnou zvůli, mohou platit, kolik chtějí svým dodavatelům a prodávat, za kolik chtějí, samozřejmě v těch mezích, aby co nejvíce vydělali. Jsou to akciové společnosti, takže musí uspokojit zájmy nikoli spotřebitelů, jak tvrdí, ale těch akcionářů. Takže pokud by vedoucí v tom obchodě jak si neuspokojil, no tak jde od válu a na jeho místo ochotně nastoupí jiný. Takže oni se jinak chovat nebudou. Všichni poslanci Evropského parlamentu, kteří vystoupili v té diskusi, tak vystoupili proto, že řetězce musí být regulovány. To video je na mém videokanálu dostupné a trvá 1,5 hodiny, je v českém jazyce. Kdo má zájem, může si ho poslechnout. A všichni poslanci ze všech zemí souhlasili s tím, že je potřeba řetězce regulovat. Takže jedině poslanci v České republice jsou opačného názoru a tvrdí, že má existovat volný trh, který neexistuje. Pane doktore, to, co jste teďka popsal, nebude to znamenat další v podstatě likvidaci českého zemědělství? Můžou vůbec čeští zemědělci se 4x menšími dotacemi, když má Západ, konkurovat u těch řetězců svými výrobky? Já třeba vím, že holandský zemědělci dostávají dotace i na to, že prodávají v podstatě za výrobní cenu a ten zisk jim pro ty firmy zemědělské a jednotlivce, ty farmy, tak jim činí ty dotace. No tak samozřejmě tomu se nemůže té ceně nikdo rovnat. Tak jak to tady teďka bude s českým zemědělstvím? No tak české zemědělství může konkurovat jenom za cenu, že ty výroby, kde jsou potřeba investice, tak nemohou v České republice fungovat, protože zemědělci nemají dost prostředků na náročné investice. S tím, že pochopitelně na Západě ti zemědělci prodávají produkty dokonce pod výrobní cenou, protože ten rozdíl jim nahradí ty dotace. Oni by to nikdy nebyli schopni bez dotací vyrobit za tu cenu, za kterou to prodávají. A jestliže prostě ty přebytky jsou na Západě neprodejné, tak v tom případě oni dostanou dotace za to, že je vyvezou, a dostanou i dotace za každý kilometr, který ujedou s těmi potravinami, to znamená, čím dál je dovážejí, tím více na nich vydělají. Oni dostávají nejenom na hektar dotaci jako u nás. Tady se argumentuje tím, že máme skoro stejně velkou, ale to se týká jenom té dotace na hektar. My máme 92% evropského průměru, ale to jsou jenom ty dotace na hektar. Oni navíc dostávají dotace na mzdy zaměstnanců, zvláštní dotace na mzdy vysokoškolsky vzdělaných zaměstnanců, dostávají dotace na právní služby, na různou informační podporu, dostávají dotace na každé narozené tele, na každou dojnou krávu, na každý hektolitr mléka, prostě dostávají dotace prakticky na všechno. A když se to sečte, tak to tvoří až 4x dotací, které dostávají dotace zemědělci v České republice. Jednotlivé země mohou dotovat v různé výši.
podle pravidel Evropské unie, takže Česká republika může poskytovat zemědělcům dotace do 35% výše dotací za hektar, zatímco jiné země dostávají dotace až 100%, čili prakticky dvojnásobek těch dotací za hektar. A k tomu ještě dostávají dotace, o kterých se nemluví, které jsou v podstatě nezákonné, v rozporu s evropskými pravidly, které jsou prostě skryté, dostávají to z různých lokálních zdrojů, dostávají dotace i na takové věci, jako je likvidace uhynulých zvířat, což dostávají od hygienické služby, takže se to nezapočítává mezi ty zemědělské dotace. Čili ty rozdíly jsou veliké a ziskovost zemědělské výroby je v řádu jednotek procent i v západní Evropě, i u nás. To znamená, že jestliže dotace činí někde kolem 6% příjmu zemědělského podniku a zisky tvoří, činí také kolem těch 5-6%, tak to znamená, že bez dotací by prostě ty zemědělské podniky neměly žádné prostředky na investice například. Dalším problémem, který funguje po celé Evropě, je vymírání zemědělců a opouštění zemědělské půdy. To je zvláštní problém. Některé země jsou postiženy mnohonásobně více než Česká republika. Souvisí to s tím, že práce v zemědělství je náročná a současně zemědělci mají podprůměrné příjmy v celé Evropě. Samozřejmě, že podprůměrné příjmy v Holandsku jsou podstatně vyšší než podprůměrné příjmy v České republice. Takže mladí lidé nemají zájem pokračovat v práci svých rodičů. Zejména na těch rodinných farmách je prostě problém, že ta další generace prostě nemá zájem převzít ten podnik, aby pracovali i v sobotu a v neděli za podprůměrný příjem. Takže půda je opouštěná, pokud je kvalitní, tak je skupována velkými nadnárodními korporacemi, ve srovnání s kterými je Babiš trpaslík. Takže představa, že v zahraničí do řetězců dodávají rodinné farmy, je dětinská. Podíl místních dodavatelů ve Francii, podle toho průzkumu, o kterém jsem hovořil, je 1,8%. Čili ten řetězec to jaksi má jako reklamní trik, že říká, tyto sýry dodala tady lokální firma vzdálená 5 kilometrů od našeho obchodu a toto uzené maso dodává jiná firma, také místní. Čili oni se tím chlubí, protože všude mají rádi místní potraviny, ale jak říkám, v té Francii to tvoří 1,8%, u nás ještě méně. Prostě v řetězce nenakupují u drobných zemědělců, prostě proto, že drobní zemědělci nejsou schopni nabídnout nízkou cenu, nejsou schopni dodávat zpravidla celoročně a v takovém objemu, aby se tomu řetězci vyplatilo s nimi sjednávat smlouvu. Navíc v České republice je problém na rozdíl od některých západních zemí, že zemědělci fungují v konkurenčním prostředí, které si sami tedy budují, neradi se spojují. Ve Francii je podporován například výkup společný, aby ten podnik, který vykupuje ty zemědělské komodity, mohl nabídnout řetězcům ty komodity ve větším objemu a tím byl vůbec jaksi schopen zajistit odbyt. Takže to, co se dneska stalo v poslanecké sněmovně, je vzkazem našim zemědělcům. My, poslanci, na vás kašleme, jste nám lhostejní, máme vás rádi, ale nic pro vás neuděláme, protože pro nás je důležité
že předstírat podporu zemědělství. Pro nás je důležité tvrdit, že nadevše je nám volný trh. Buď to jsme tak hloupí nebo pokrytečtí, že neuznáváme skutečnost, že ten volný trh neexistuje. A současně podporujeme zahraniční řetězce, které vyvádějí svoje zisky z České republiky bez zdanění. Každá ta firma v řádu desítek miliard euro, abychom si dovedli představit, o jaké se jedná částky. Takže to je to, co se dnes stalo poslanecké sněmovně. A my nejsme vůbec rádi, že to byla jedině SPD, která to podpořila, protože to nestačilo. Možná, že byli to i jiní poslanci, teď nemám u sebe výpis, ale prostě byla to zhruba čtvrtina poslanců, kteří jaksi podpořili. O tom původním návrhu se nehovořilo, ale kteří tedy se k tomu vymezili, k tomu problému tímto způsobem. Protože původně ten návrh prošel hlasy ANO, hlasy komunistů, SPD a sociálních demokratů, ale tentokrát Senát tedy ten návrh odmítnul a oni tvrdí, že nejpodstatnější na tom návrhu je, že se podařilo schválit zrušení dvojí kvality potravin. No, dovolte, abych se zasmál, protože to je v podstatě deklarace, když se podíváte na přesnou formulaci v tom schváleném návrhu, tak ta je těžko vymahatelná. Jo, je to dvojí kvalita potravin je zakázána, ale nebude příliš těžké tento zákaz obejít, takže to bude fungovat dál. A potom je potřeba si uvědomit, že ta dvojí kvalita existuje i v tom smyslu, že my tady konzumujeme kvality podstatně horší než na západě. Už jenom proto, že jaksi naši občané mají nižší příjmy, čili ta dvojí kvalita tady prostě je. Vyplácí se sem dovážet druhořadou kvalitu za dotované ceny a to je ten podstatný problém. To, že, jak tam říkal ten poslanec, v celé Evropě bude kofola stejná, to je taky neuvěřitelný nesmysl. A můžeme se na to spolehnout, že kdekoliv si ve Španělsku koupíme kofolu, že bude mít stejnou kvalitu jako v České republice, tak to se přiznám, že je mi docela hostejné. Samozřejmě, že tam dají trochu jinou nálepku nebo mikroskopickým písmem tam napíšou, že tato Coca-Cola není totožná s Coca-Colou, která se vyrábí v západní Evropě a tím, jak si přiznají, že to je jiný výrobek. Jo, čili a pak se může někdo léta soudit, když bude žalobce, tak možná bude soudce musel léta soudit o to, jestli ta Coca-Cola, která se po celou tu dobu prodává dál, je nebo není stejná značka nebo stejný produkt, jako se prodává na západě. Tak to máme zemědělství, ale ona, ta Evropská unie, v podstatě likviduje ty jednotné státy i dalšími opatřeními. Před pořadem jste říkal, pane doktore, že toho máte hodně, tak já vás nechám, abyste teď vzal další závažné téma, prosím. No, jaksi pokaždé, kdy se hlasuje v plénu v Evropském parlamentu, tak se tam objeví řádově několik nových jaksi závažných problémů, které by naši veřejnost určitě zajímaly. Já to nestíhám všechno psát, snažím se vybírat to nejpodstatnější a případně natáčet videa na to téma. A proto já bych dnes zdůraznil to, co se po kouskách jaksi objevuje a co bude velmi podstatné, a sice takzvaný zelený úděl nebo zelená dohoda. Zní to velmi hezky,
na první pohled, to znamená, že zelená barva je příjemná, všichni máme rádi přírodu, nikdo nic nemá proti přírodě a péči o přírodu, ale ta opatření, která jsou spojena s tím zeleným údělem, tak ta přírodě příliš nepomohou, za to dramatickým způsobem poškodí hospodářství evropských zemí a v důsledku toho i sociální podmínky občanů. K tomu zelenému údělu se váže zejména závazek snižování exhalací uhlíku, kysličníku uhličitého, jako skleníkového plynu, který údajně tedy může za vzrůst teploty na planetě Zemi a v důsledku toho tedy hromadnému vymírání rostlinných a živočišných druhů, hlad a prostě zhoršení životních podmínek pro lidi na Zemi. Je potřeba ale říci, že v historii byly vyšší teploty na Zemi, podstatně vyšší, než které se očekávají v těch nejbližších letech a desetiletích. A lidstvo to docela dobře přežilo. Historicky bylo i vyšší množství kysličníku uhličitého. Uhlík je biogenní plyn a kysličník uhličitý je naprosto zásadní, protože se účastní fotosyntézy, bez které by nebyly zelené rostliny a bez zelených rostlin bychom nebyli my, nebyli by živočichové. Čili účastní se na fotosyntéze, čím více kysličníku uhličitého, tím snáze probíhá fotosyntéza, protože závisí také na nabídce kysličníku uhličitého, který je těmi rostlinami vychytáván ze vzduchu. V druhohorách, kdy rostly ty obrovské přesličky, plavuně a podobně, tak bylo až 3% kysličníku uhličitého. Nyní jeho 0,4% objemově ve vzduchu, čili o dva řády méně. Tím jako nechci říct, že na růstu teploty nezáleží, ale daleko podstatnější pro to, zda je povrch Země spalován sluncem, daleko významnější je obsah vodních pár, které jednak chladí svým skupenským teplem a jednak vlastně, to každý ví, ty mraky představují jakýsi filtr pro sluneční záření a jaksi dopad energie na povrch Země. Takže daleko podstatnější je vegetace na povrchu Země, která brání dopadu sluneční energie na povrch, a daleko podstatnější je odpařovaná voda. Nicméně se rozhodli ignorovat tuto skutečnost a označit za hlavního viníka kysličník uhličitý. Jehož objem má být v Evropské unii snížen o 65%. A já bych chtěl říci, že asi je posluchačům známo, že jaksi vzduch proudí, že existuje něco jako vítr. To znamená, že kysličník uhličitý, který se méně bude produkovat v Evropské unii, se sem dostane z jiných oblastí. Evropské země, aby se zbavily výrob energeticky náročných, tak ty výroby takzvaně delokalizovaly do Číny, do Indie, do řady rozvojových zemí, a ty se rozhodně nevzdají svých příjmů, takže budou kysličník uhličitý vyrábět na místo Evropy. Evropská unie svojí rozlohou představuje necelé 1% povrchu Země. To znamená, že
to snížení množství kysličníku uhličitého vypouštěného Evropské unii má asi takový vliv jako plivnutí do moře. Prakticky nepodstatný, a pokud toto namítnete, tak se vám dostane odpovědi, že lidé na ostatních kontinentech pochopí jaksi význam této snahy a budou Evropskou unii následovat. Jako mohu každému zaručit, že se to nestane. Rozhodně Čína, o které je známo, že se snaží snižovat exhalace a přecházet na méně náročné zdroje energie, tak určitě nebude tak dramatickým způsobem postupovat, jako je snaha v Evropské unii. V souvislosti s tím se připravuje takzvané uhlíkové clo. To znamená, že firmy, které budou vyrábět energeticky náročné výrobky, při jejichž výrobě vzniká kysličník uhličitý, tak za to budou muset zaplatit. Počítá se s velmi podstatným zvýšením cen benzínu, nafty. Počítá se s postupným zákazem zejména naftových motorů, se zákazem spalovacích motorů, s přechodem na takzvanou elektromobilitu, to znamená na elektromobily. Ty elektromobily jsou podstatně dražší než automobily se spalovacím motorem a zejména je známo, že jejich dojezd je malý, takže nedojedete ani z Prahy do Brna. My máme v Bruselu elektromobily u automobilů, který patří poslanecké sněmovně, a kde tedy řidiči rozvážejí poslance do jejich ubytování po pojednání. No a ty elektromobily, když se podíváte na palubní desku, tak oni za těch pár desítek kilometrů někde na okraji města spotřebují třeba třetinu kapacity baterie. Takže to je opravdu tedy velmi problematický způsob šetření energií, nehledě na to, že tu elektřinu je potřeba někde vyrobit. Z čeho se může elektřina vyrábět, aby nevznikal kysličník uhličitý, to znamená, že nemůže se vyrábět spalováním plynu, mazutu, nafty nebo uhlí, tak se jedná o sluneční záření, fotovoltaické články nebo vítr. A protože i takzvaná biomasa, pokud se spaluje, tak samozřejmě také vzniká kysličník uhličitý. No víme, že větry jaksi vějí jenom někdy, že v noci ku podivu nesvítí slunce. To znamená, že ta výroba během dne kolísá a prostě my nejsme schopni tu energii uchovávat v dostatečné množství. Takže samozřejmě ta energie potom nestačí zásobování. To se projevilo například ve Švédsku při letošní silné zimě, kde někteří lidé tedy trpěli chladem. Podobně ve Spojených státech, v těch státech, kde nebývá v zimě tak velká zima, tak jestliže byla, tak tím hůře pro místní obyvatele, protože prostě ty zdroje energie na to nestačily. To znamená, že je to smutné, ale lidstvo jaksi technologicky není tak daleko, aby dokázalo vyřešit tento problém bez spalování. Takže já doporučuji jako východisko sázet stromy, bránit tomu, aby plochy zůstávaly bez pokryvu a podporovat to, aby vznikaly vodní plochy, aby prostě v přírodě byla tekoucí voda.
Víme, že například v Africe se velmi rychle šíří pouště a není to jenom zvýšenou teplotou, ale je to i tím, že původní stepy byly vypásány, aby dobytek mohl být i prodáván. Je to tím, že přibývá obyvatelstva, že lesy, které byly vysazeny, byly často zlikvidovány místním obyvatelstvem na topení, když si vaří obědy a podobně, nebo v noci, když je zima. Takže tato opatření, která se navrhují, určitě nestačí. Je tady celá řada dalších souvislostí. Připravuje se takzvaná strategie z farmy na vidličku, se tomu říká, nebo z farmy na talíř, která obsahuje celou řadu pozoruhodných nápadů. V takzvané reformě zemědělství se počítá s tím, že by se více produktů vyrábělo jako biopotraviny, to znamená bez použití pesticidů a podobně. Ale je potřeba si uvědomit, že ta výroba je dražší a že pokud jaksi byl stanoven úkol v následující pětiletce nebo desetiletce, aby bylo dosaženo na splnění plánu, že se má rozšířit podíl ploch, na kterých se pěstují biopotraviny na 25% celkové výměry, tak je potřeba říci, že Česká republika je premiantem v této oblasti a má 12,5%. Evropský průměr je 8,5%, takže za 10 let to chtějí rozšířit na 25% a nikde není řečeno, jak dosáhnout toho, aby se ta produkce skutečně prodala, protože je dražší. A jak bude dosaženo toho, aby ti zemědělci, kteří budou tímto způsobem produkovat potraviny, aby se uživili. Kromě toho klesne produkce, protože ty biopotraviny mají menší výnosy. Ta produkce klesne podle odborných odhadů francouzských odborníků, kteří vypracovali pro zemědělský výbor analýzu, klesne asi o 25%. Příjmy zemědělců mají klesnout asi o 28%. To se nějak jako neřeší, to se tak konstatuje. No a tento úbytek potravin má být nahrazen dovozem z třetích zemí. To znamená, že abychom šetřili přírodu, tak budeme dovážet z Jižní Ameriky, ze Severní Ameriky, z Východní Asie, z Afriky potraviny nebo živá zvířata, která se porážejí na lodích, která jsou vychována za nekontrolovaných podmínek, kdy se nikdo nezajímá o to, jaké sociální podmínky mají ty zemědělci na rozdíl od Evropské unie. A tím má být nahrazena ta chybějící produkce. Takže takhle bych mohl pokračovat. Podle mého názoru jsou to prostě zvěrstva. Velmi mi to připomíná nikoliv dobu normalizace, kterou pamatuji, ale připomíná mi to spíše 50. léta s tou obrovskou snahou, s tím voluntarismem rozhodnout, že něco bude nějak a prostě jak ti, kteří to pak mají vykonat, jak se s tím vyrovnají, tu otázku už si nikdo neklade. No, prostě se tady přijímá jakési závazkové hnutí, spoléhá se na iniciativu občanů s představou, že když se do něčeho nasypou peníze, tak se to určitě podaří. Pane, to je z jiného soudku. Nedávno byla schůzka Ursula von der Leyen a nějakého dalšího potentáta, si to byl nějaký taky Francouz z Erdogana, a je z toho veliký poprask, protože se paní Ursula ostře ohradila, že už takhle mlčet nebude.
Tam totiž Erdogan si posadil k tomu jednacímu stolu právě toho člověka, toho pána, já nevím, jak se jmenoval, Michel, nebo tak nějak. Michel, ano. A Ursula tam byla jakoby odsoupnuta na nějakou vedlejší pohovku a tady si děvče posáď a zatím si můžeš trikovat. Zeptám se vás na tohle. Jak se Evropská unie dívá na Turecko? Vy jste navrhovali, konkrétně myslím, že dokonce vy sám jste navrhoval, kvůli tomu, jak se Turecko chová k Evropské unii stran uprchlíků, tedy migrantů, jak se chová k Řecku, tam to bylo otevřená válka v podstatě, tak jste požadovali sankce na Turecko, ale Evropská unie namísto toho tomu Turecku v podstatě leze do zadku. Proč? No, ten důvod je velice prostý. Zatímco my, a já bych chtěl říci, že ten návrh předkládám v současné době znovu na sankce proti Turecku, tak my se řídíme nějakými principy a chceme, aby vztahy mezi zeměmi byly korektní, aby je nikdo neporušoval, aby Turecko, které stále je zemí, která jedná o přistoupení do Evropské unie, my jsme tedy proto, aby tato jednání byla ukončena, protože Turecko skutečně naplňuje očekávání chování odpovídající evropským tradicím a myslím těm lepším tradicím. Tak naproti tomu jiné země, a není to jenom Německo, je to taky Itálie, Španělsko a podobně, mají velmi významné zájmy. No, co, mluvím o zemích, ale mám tím na mysli představitele těchto zemí a zejména ty, kteří skutečně vládnou, to jsou ty nadnárodní korporace, protože ty nejsou tak viditelné pro občany, ale to jsou ti, kteří opravdu rozhodují, co se v těch zemích bude dít, a to prostřednictvím korupce a svým obrovským vlivem ekonomickým. Takže samozřejmě jaksi německé banky, německé automobilky, které hodně investovaly do Turecka, s tím, že v Turecku je levná pracovní síla, to znamená, že to přinese velký zisk akcionářům příslušných firem, tak mají teď jaksi obavy, že Turecko by tyto jejich podniky jaksi znárodnilo a oni by nebyli schopni s tím vůbec nic dělat a prostě by přišli o svoje investice. Čili celá ta věc se týká peněz. No a teď si řekněme, jak to v praxi vypadá. Ta frakce, ve které působím, je frakcí zavrženou a nově zvolený předseda Evropského parlamentu David Maria Sassoli ze socialistické frakce prohlásil, že je potřeba proti naší frakci vytvořit kordon sanitér, což bylo takové opatření historicky používané armádami, jestliže se někde vyskytla cholera nebo jiná vážná infekční choroba, tak ta oblast byla uzavřena, tak aby se nákaze nešířila mezi zdravé vojáky. Takže my jsme byli uzavřeni, bylo rozhodnuto, že nikdo z naší frakce nemůže mít žádnou funkci v žádném výboru, v žádné delegaci a že tedy jsme v podstatě tímto způsobem vyloučeni z rozhodování do značné míry. A ty ostatní frakce s tím souhlasily, čili spojily se proti naší frakci, která má 10% poslanců v Evropském parlamentu. No a vždycky, když navrhujeme sankce proti Turecku, což už je opakovaně, tak to vždy dopadne tak, že je buď to jaksi zamítnuto projednávání toho návrhu, to znamená, že se vedení Evropského parlamentu dohodne, že ten návrh vůbec nebude předložen, nebude se projednávat. A nebo teď, když už to jaksi nabylo
takových rozměrů, že nebylo možné to přehlížet, tak ty ostatní frakce se spolu dohodly a proti tomu našemu návrhu vyžadujícímu sankce proti Turecku a ukončení rozhovorů o přidružení a tak dále, tak ty ostatní frakce se spojily, vytvořily protinávrh, ve kterém vyjádřili jaksi něco velmi zásadního, a sice, že jsou chováním Turecka vážně znepokojeny. Takže si odhlasovali, že jsou vážně znepokojeni, a tím byla věc vyřešena. Takže já předpokládám, že i tentokrát to bude probíhat stejně, protože na té schůzce, o které jste hovořil, kde tam jaksi v rohu na pohovce seděla paní von Leyenová, tak na té schůzce, ta schůzka byla svolána proto, aby se upevnily ekonomické vztahy s Tureckem, čili z přesně opačného důvodu. A vysoký představitel Evropské unie pro zahraniční politiku, pan Borrell, když vyslechl kritiku poslanecké sněmovně a poslanec za naší frakci, francouzský poslanec Mariani, řekl, že chování pana Borrella mu velmi silně připomíná chování pánu Chamberlaina Daladier. Takže jaksi tito lidé, pan Josep Borrell je teda ze Španělska, Španělsko má taky velké zájmy v Turecku, čili ti nikdy jaksi nedovolí, aby Turecko bylo nějak omezeno. Což samozřejmě Turecko pozbuzuje v jeho aktivitách. Víme, jakým způsobem probíhala válka v Náhorním Karabachu za podpory Turecka a tureckými zbraněmi. Víme, že turecké zbraně, například drony, jsou dodávány na Ukrajinu, a kde tedy se ukrajinští představitelé netají tím, že si chtějí vzít příklad zdobývání Náhorního Karabachu s tím, že budou jaksi střílet nejenom vojáky a obyvatelstvo z dronů, což už tedy započali, jak víme, s tím pětiletým chlapcem, o kterém pak prohlásili, že šlápl na minu, kterou patrně jeho rodiče zapomněli na dvorku, její domku. Potom nicméně bylo jaksi konstatováno, že byl opravdu zastřelen z dronu. Takhle se Turecko chová, takhle se bude chovat i nadále, protože nenaráží na žádný odpor a protože prezident Erdogan má ambice učinit Turecko opět velkým, abych tak řekl. To znamená tu osmanskou říši, která kdysi existovala, obnovit v těch jejich hranicích, to znamená včetně severní Afriky, včetně těch zemí v zakavkazské oblasti, Balkánu, podstatné části tedy východní Evropy, samozřejmě Blízkého východu, Sýrie, Iráku a tak dále, což se nám může jevit jako nereálné, ale pokud mu nikdo nebude klást odpor, tak by se do značné míry mu to mohlo pomoci nebo podařit. Pane doktore, teď bych šel na další úplně jiný okruh. Já jsem si nedávno přečetl vyjádření pirátské poslankyně, myslím, že se jmenuje Gregorová, a jí mala mě z toho hrůza. Vy to sledujete v přímém přenosu, protože předpokládám, že máte ty schůze toho Europarlamentu teďka onlineový a nikoliv osobní. Tak jak se chovají vlastně, to se všichni čeští piráti, všichni tři, chovají v tom Evropském parlamentu tak stupidně jako tato dáma, která se tam dostala jenom na základě pornografických videí? Svých vlastních teda?
Já teda nevím, že by se tam dostal na základě pornografických videí, to nevím, o tom jsem nikdy neslyšel a velmi o tom pochybuji, protože to bude asi záměna s nějakou jinou postavou jaksi z hnutí Pirátů. Aha, tak to je možná jiná, no. No, tak to, abychom se nemuseli omlouvat. Tato poslankyně proslula videem, na kterým si stěžuje, že dosud nebyla vynalezena droga, která by neměla vedlejší účinky. Takže tím proslula, nic pornografického v tom nebylo. Takže samozřejmě poslanci jak si hlásají svoje ideje, byli zvoleni řádně. Já si myslím, že byli zvoleni proto, že to jednak části naší populace imponuje, ty jejich nápady a chování, a jednak z hluboké neznalosti toho, o co se opravdu jedná. Takže tu neznalost se budeme snažit napravit, takže budeme ukazovat, co reálně Piráti činí, jaký je jejich program a jak tedy ten program postupně realizují. Například se vyjádřili velmi, velmi ostře proti většímu uplatnění českých zemědělců při tom dnešním projednávání. Takže toho si budeme všímat a budeme o tom referovat. A tak já si myslím, že tak to má být. A oni mohou činit to též a mohou referovat o tom, jak jsem hlasoval já. Je to naprosto jejich právo. Takže já jsem připomínal v poslední době tu skutečnost, že se pirátka B.C. Gregorová vyjádřila, absolventka tedy bakalářského vzdělávání v Brně v oboru politologie a evropských studií, tak se vyjádřila, že je velmi, abych to nepřekroutil, že nesouhlasí s tím, že francouzský a německý ministr zahraničních věcí vyzval k deeskalaci, to znamená jaksi zmírnění jaksi té situace na Ukrajině, protože to nelze interpretovat jinak, že jí vyhovuje naopak eskalace. To znamená, aby skutečně došlo k rozšíření těch bojů. Takže to podle mého soudu jaksi svědčí o její, řekl bych, neskušenosti s tím, jak může vypadat válka. Válka není počítačová hra, jak si možná někteří představují, ale má lidské a materiální ztráty a ostatní poslanci za hnutí Pirátů mají velmi podobně bizarní nápady. Oni například se nepokládají nebo nedomnívají se, že by se měli hlásit české národnosti a podobně. Takže představují si, že naší identitou bude evropská identita, že tedy všichni se budeme mít cítit Evropany a to, že ta evropská komunita, že se nějak postará o další příznivý vývoj ve společnosti. Já se obávám, že je stále zřejmější, že její jednání vede k zhoršování podmínek pro občany v Evropské unii. Pane doktore, už v loni touhle dobou, když vypukla to koronavirové šílenství, tak se konstatovalo, že Evropská unie naprosto selhala a nebýt národních států, které se poprali s tou, nebo prali se s tou pandemií sami, tak Evropská unie vůbec nic pro ty společné státy neudělala. Teď se to objevilo v celé nahotě zásluhou těch vakcín. Jak vy se díváte vůbec na fungování Evropské unie,
z tohoto hlediska, z hlediska té covidové pandemie? Tak a samozřejmě v Evropské unii, která je pod vlivem nadnárodních korporací, je rozhodující především prospěch těch nadnárodních korporací. Takže kdykoliv se řeší jakýkoliv problém, tak samozřejmě v první řadě musí být uspokojeny potřeby nadnárodních korporací. Takže v tomto případě Evropská unie rozhodla, že záležitost vyřeší tím způsobem, že zajistí vakcíny pro všechny evropské občany, jak deklarovala, což poslanci čeští z jiných frakcí, z jiných politických stran přijali s nadšením. Já jsem od počátku byl velmi skeptický. No a ukázalo se, že jaksi došlo k naplnění mých obav, neboť Evropská unie uzavřela smlouvu s dvěma firmami, těm zaplatila za vývoj a pozdější prodej a distribuci, vyřešila jakousi smlouvou a ta smlouva je stále utajená, zůstane utajena. Byl vysloven požadavek ombudsmankou Evropské unie, to je jaksi irská právnička, aby Evropská komise byla povinna odtajnit tuto smlouvu, abychom se tedy dozvěděli, za jakých podmínek byla uzavřena smlouva, o jaké ceny tam jde, o jaké objemy výroby, o jaké termíny dodávek, kdo to bude distribuovat, podle jakého klíče a podobně. Takže to se nestalo. Potom prošel pozměňovací návrh, který navrhli dokonce Zelení, včetně Pirátů, že Evropská komise je povinna odtajnit smlouvu, nebo byla k tomu vyzvána, což ona neučinila a nikdy neučiní, protože bychom se dozvěděli to, co se dozvědět nemáme. A sice, že musely být uspokojeny především požadavky těch firm, s nimiž byla uzavřena smlouva. Nepochybně k těm požadavkům patří i to, aby pokud budou schváleny i jiné vakcíny, aby to trvalo co možná nejdále, protože to samozřejmě brzdí zisky těch, kteří vstoupili na trh dříve. To samozřejmě dobře znám jako bývalý ministr se schvalováním léčiv, kdy prostě někdy to schvalování trvá poměrně krátkou dobu a jindy jsou ty firmy, které chtějí schválení přípravku, tak jsou opakovaně v dlouhých intervalech žádány o další a další dokumenty a prostě se to zkoumá tak dlouho, až se tedy ty dříve schválené preparáty rozšíří na trhu a lékaři si zvyknou je předepisovat a nemocnice objednávat a tak dále. Takže tato metoda není nijak chytrá, je velmi účinná a určitě se tady uplatňuje. Takže nakonec i ta distribuce se ukázalo a poukázal na to rakouský kancléř Kurz, že ty vakcíny nejsou rozdělovány jednotlivým zemím podle potřeby, podle postižení, podle počtu obyvatel, ale prostě v jakémsi speciálním rozhodovacím týmu, který rozhoduje podle nějakých zvláštních pravidel. No a protože Česká republika se přidala k rakouskému protestu proti této praxi, tak byla potrestána za to tím, že dostala jenom 70% vakcín, které by jí náležely podle počtu obyvatel, přestože Česká republika patří k nejpostiženějším. No a to hned využila opozice, takže neustále média připomínala vyjádření paní Pekové Adamové, že Babiš selhal ve vyjednávání
No tak já nejsem žádný obhájce premiéra Babiše, ale prostě mu oznámili, že mu víc nedají, tak jaké pak vyjednávání, tak bych chtěl vidět paní Adamovou Pekovou, jak by se s tím asi vyrovnala, jak by neselhala. Pekarová. Pekarová, pardon. Tak, pane doktore, máme 20. hodinu, dáme si do 4 na 9 přestávku a vy, vážení posluchači, můžete psát SMSky a ve 4 na 9 i volat panu doktoru Davidovi dotazy na telefon do studia Beta 731 720 756. Pane doktore, zůstaňte připojen, prosím, a my ve 4 na 9 se budu těšit opět na slyšenou, ano? Ano. Máme po přestávce a já volám pana doktora Ivana Davida. Slyšíme se, pane doktore? No, slyšíme se. Tak ještě jednou dobrý večer. A než dám prostor vám, vážení přátelé, tak mám dotaz ještě na pana doktora. Vy jste sice psychiatr, nicméně jste lékař. Jak se díváte na naprosté odmítání Evropské unie a právě té jejich to obdobě SÚKL, ta EMA, ruského Sputniku. Já jsem dneska četl informaci o tom, že Rusové jsou ze Sputniku nadšení, protože ten Sputnik velmi dobře působí, na rozdíl třeba od AstraZeneca, která má nějaký problémy s těma trombózama. Dokonce ta vakcína Johnson & Johnson je doporučena, aby se neaplikovala. No a o Pfizerovi víme, že už zemřelo několik lidí po tom očkování. Tak jak se díváte na to odmítání té vakcíny Sputnik, ale nejenom té ruské vakcíny, ale i čínské té vakcíny, já nevím, Sinopharm, nebo tak nějak se to jmenovalo, já nevím přesně. Sinopharm. Jo, ano. Tak jak se na to díváte? No já myslím, že to je politizace odborných problémů. Já rozhodně bych nikdy si nedovolil z nějakých útržkovitých informací si vytvářet názor a ještě ho šířit a zneužívat jaksi částečně autority, kterou mi dává moje vzdělání. Já si myslím, že to jsou věci velmi vážné, že se nemají šířit takové informace, pokud nejsou řádně ověřeny. Samozřejmě mnohem více lidí zemřelo před očkováním než po očkování. Tady je potřeba vždycky zkoumat jaksi příčinou souvislost a to není tak jednoduché, jak se na první pohled zdá. Samozřejmě je potřeba brát v úvahu taky, jaký je podíl osob, které dostali tu nebo onu vakcínu, čili nejsou to jednoduché věci. A pokud se jedná o ruskou vakcínu Sputnik, no tak ta je rozhodně nepříjemným konkurentem jiných vakcín, firem, s nimiž tedy byla uzavřena ona utajená smlouva. Takže oni jaksi neodmítají hodnocení Sputniku, oni jsou ochotni hodnotit tak dlouho, jak bude potřeba, jak už jsem se vyjádřil předtím. Takže a potřeba bude hodnotit hodně dlouho, aby mezi tím tedy se prodalo co nejvíc těch vakcín, které s nimiž se jejich výrobci byla uzavřena smlouva. No a potom se nesmí podle jejich představ přiznat Rusku nic, co by bylo pozitivní. Dokonce před chvílí jsem viděl na prvních zprávách, že i když ve Spojených státech bylo jaksi připomenuto 60. výročí prvního letu člověka do kosmu, tak u toho byl na obrázku anonymní kosmonaut s americkou nášivkou na rameni. Takže prostě tomu Rusku podle propagandistických zásad nesmí být přičítáno nic k dobru. Jeho sportovci prostě nemohou přece někde vítězit. To by nevypadalo dobře, když je potřeba vytvořit představu, že Rusko je odporné, všechno je tam špatné,
nic se tam nedaří, nejsou ničeho schopni, jenomže jsme na ně zatím nezautočili, protože oni mají ku podivu taky zbraně. Takže myslím si, že se do toho plete politika, vždycky se do toho pletla a plést bude. Řekněme si, že i ti, kteří konají dobro, z toho chtějí mít nějaký prospěch, třeba i propagandistický, to je prostě běžné. Neříkám, že to je dobré, ale je to prostě běžná záležitost. Víme, že Československo bylo první zemí na světě, kde byly všechny děti očkovány proti dětské obrně. A zatímco kanadský autor té vakcíny neuspěl se snahou uplatnit tuto vakcínu v Kanadě, tak socialistické Československo nechalo děti očkovat. Nepochybně to má propagandistický význam, že vidět, jak humánní je to společnost, ale současně to i pomohlo těm dětem, které neonemocněly. Já jsem se setkal ve své blízkosti s osobami, které prodělali dětskou obrnu a zanechalo to na nich následky na celý život. Dětská obrna běžně dodnes řádí v rozvojových zemích a zanechává za sebou mnoho mrtvých a lidí, kteří mají velké potíže. Takže to, že je poskytována jakoby Evropskou unii vakcína, tak to má být jaksi přikládáno k dobru Evropské unii, ačkoliv teda Evropská unie za to zaplatila cizími penězi, které vybrala členských států a není ochotná těm členským státům vakcínu poskytovat podle nějakého přijatelného klíče, čili zneužívá to ideologicky a snaží se i to nepoužití žádných jiných vakcín ze zemí, k nímž přistupuje nepřátelsky, umožnit, protože prostě má zájem propagandisticky působit proti Rusku a Číně, protože si to přejí Spojené státy, když to řeknu takhle jednoduše. Uvědomme si, že Německo jako největší země Evropské unie je stále okupována cizími armádami. Mají tam svoje základny nejenom Francouzi a Britové, ale především Američané, a to základny velmi značných rozměrů. Čili my jsme jaksi kolonií okupované země. To je potřeba si uvědomit a Evropská unie vykonává cizí vůli. Pro země Evropské unie by bylo velmi výhodné spolupracovat jak s Ruskem, tak s Čínou, neboť by to bylo významné odbytiště, významný zdroj surovin a tak dále. Ta výměna by byla obapolně prospěšná, ale snaha je právě opačná, protože tou spoluprací Evropské unie s Ruskem a Čínou to by urychlilo úpadek postavení Spojených států jako jediné supervelmoci. Oni by se tak rádi dál cítili, ale nejsou jedinou supervelmocí, ale jsou supervelmocí, jejíž priorita klesá. Takže takhle bych se na to asi díval. Tak máme tady první telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Stanislav z východních Čech. Já bych se chtěl pana doktora zeptat, jaký je jeho osobní, popřípadě i SPD, názor na nově zaregistrované to hnutí pana Šlachty a že tohle hnutí včera spustilo petiční akci za prověření zakázek, které byly uzavřeny v nouzovém stavu. Údajně tyto smlouvy mají být utajované. Takže co si o tom všem myslí pan doktor, jestli kam vůbec zařadit to nový hnutí,
protože myslím si, že volby, které nás čekají na podzim, jsou možná tak důležité jako ty v roce 46, nebo bych to přirovnal k tomuto období. Tak děkuju. Dobře, díky. Budu poslouchat odpověď. Poslouchejte v rádiu, prosím. No, budu poslouchat rádio. Díky, naschle. No, mě bohužel vývoj v České republice spíše připomíná období takzvané druhé republiky 38-39, ale to je jiná věc. Pokud bych se měl vyjádřit k tomu hnutí pana Šlachty, tak samozřejmě ho sledujeme, tak jako všechno, co se děje v politice, a jenom trochu relevantní, jaké bude mít výsledky, těžko říci. Já si myslím, že někteří ho přeceňují, někteří podceňují. Jak si uvidíme, co dokáží. No a samozřejmě, že je jejich právem, aby projevovali různé iniciativy a aktivity ve snaze se zviditelnit. No, takže uvidíme, co tedy prokáží a jaké to bude mít výsledky. Já vím, že jsem toho tazatele asi neuspokojil toho odpovědí, ale myslím si, že nic víc v tuto chvíli se říct ani nedá. A co říkáte na tu petici o prověřování těch smluv, které byly uzavřeny právě podle toho zákona o nouzovém stavu, to znamená bez schválení poslanecké sněmovny a senátu? No tak ono, výběrová řízení jsou velice zdlouhavou záležitostí a pokud je nějaká naléhavá potřeba, tak samozřejmě musí existovat možnost uzavřít smlouvy tak, aby nedošlo k zbytečnému zdržení. No ale na druhé straně je jisté, že některé firmy se toho snaží zneužít a zejména se toho snaží zneužít ti, kteří mají pravomoc uzavírat smlouvy za takových podmínek. Takže to se uvidí, nakolik tedy ty smlouvy byly případně nevýhodné. To jako neumím odhadnout. Je to docela možné, že v některých případech k tomu došlo a možná, že ty rozdíly v cenách například byly velmi podstatné. Jako slyšel jsem, že se jednalo o více než desetinásobné rozdíly, ale zase jako neznám podrobnosti, takže bych si nedovolil to nějak autoritativně hodnotit. Tady mám první SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Pane doktore, co říkáte lživým reklamám proti kvótám na české potraviny od COCR, SOCR Česká republika, v zastoupení pana Prouzy? No, pan Prouza se dobře zviditelnil tím, jak v pořadech Václava Moravce označoval ten návrh za škodlivý. On zastupuje organizaci Svaz obchodu a cestovního ruchu, která sdružuje mimo jiné právě ty řetězce. Čili on není žádný dobroděj, on je přímo placen za to, aby se snažil poskytovat jaksi příznivé výsledky těmto řetězcům. Čili ta jeho aktivita je pochopitelná, asi ne každý by na to měl žaludek. Pan Prouza ho zřejmě má, je v tomto smyslu disponován. Ta propaganda, tu jsem dnes jaksi hodnotil na svém Facebooku a na stránce Nová republika, mně připadá mimořádně stupidní. Konstatoval jsem, že je zaměřena asi na slabomyslné, ale to není jediná stránka, ta hloupost té propagandy. Daleko horší je, že uvádí naprosto lživé skutečnosti, prokazatelně lživé skutečnosti a zcela zjevně se snaží lidi, kteří přijdou do styku s touto dezinformací, jak si uvést v omyl. No a dnes jsem na tiskové konferenci v poslanecké sněmovně řekl, že já osobně mám podezření, že tím došlo k naplnění skutkové podstaty podvodu. Ta skutková podstata je taková, že někdo se snaží uvést jiného v omyl, aby získal vlastní prospěch. Já si myslím, že tady není, aspoň podle mého laického názoru, pochyb,
že byla snaha uvést lidi v omyl za účelem získání vlastního prospěchu. Ta reklama stála určitě mnoho milionů, prostě ty řetězce, které vydělávají desítky miliard, tak prostě ty miliony mají na takové věci. A někteří politici se rozhodovali z prosté lidské blbosti a někteří za cizí peníze. Takže to je bohužel, takhle to bohužel je. Jako nikdo, každý má samozřejmě právo inzerovat, co chce, ale pokud přitom uvádí lživé argumenty, například tvrzení, že paštika by byla v České republice dostupná jenom 5 dní, že okurky by byly dostupné jenom 2 měsíce, že v České republice nelze pěstovat papričky, že čili papričky tedy, nebo tvrzení, z něhož vyplývá, že snad ten zákon trvá na tom, že se má používat pouze česká sůl kamenná, tak je nic takového, nic z toho prostě není pravda. A myslím si, že by tady měl být žalobce a pak by měl nastoupit soudce a měla by nastoupit sankce. Jako on, tak pan Prouza asi by neměl problém, protože by to za něj ty řetězce zaplatili, ale myslím si, že by to tak mělo být, aby bylo spravedlnosti učiněno zadost a aby podobné akce, aby to aspoň částečně odradilo od podobných akcí. Jdeme na další otázku. Jenom co se mi to tady objeví. Dobrý večer, vážení pánové. Ruská federace varovala USA před stupňováním provokací a napětí v oblasti Černého moře, zejména Krymu, s odvoláním na hrozící incident, který by mohl být rozjetkou konfliktu. Považujete hrozbu válečného střetu za podobně dramatickou jako v případě kubánské krize? Jirka z Pardubic. A tady má postscriptum, klobouk dolů, jak si pan doktor mezi tou choromyslnou cházkou v Europarlamentu udržuje duševní zdraví. No, já bych chtěl říci, že ve čtvrtek budeme natáčet panelovou diskusi, která se bude týkat vlastně hrozby války obecně, protože těch ohnisek napětí na světě je více a v současné době je největší pozornost upřena právě na východní Ukrajinu. A samozřejmě, že je přirozené, že když někdo je vystaven provokacím, takže varuje před tím, že si je nenechá líbit. To je celkem, na tom není nic zvláštního. Pokud srovnáváme tuto krizi s karibskou krizí, tak je potřeba říci, že ta situace dnes je podstatně nebezpečnější, protože ta výzbroj současná, ty rakety, jak si létají takovou rychlostí, že by asi se nepodařilo vzniklý konflikt v horké fázi vůbec zastavit. Takže to je horší. Navíc nikdy nebyla situace tak vážná, aby spolu země tak málo komunikovaly jako právě dnes. Přece víme, že ta krize kubánská byla odvrácena právě tím, že Chruščov s Kennedym se nakonec dohodli. V současné době jaksi nějaká snaha o dohodě se vůbec nerýsuje. Takže situaci pokládám za velmi nebezpečnou a všechny zvu na přímý přenos ve čtvrtek od 18.30, kde pozváni jsou pan Jaroslav Bašta, pan Jaroslav Štefec, pan Martin Koller, pan Ladislav Petráš a pan
omlouvám se, teď mě vypadlo křestní jméno, Radoslav Vích. Tak Radovan. Radovan, já jsem si nemohl vzpomenout přesně, Radovan Vích, který je teda poslancem. Kromě tedy Bašty se jedná o významné vojenské odborníky a Jaroslav Bašta je zase významný diplomat, historik, odborník na tajné služby, takže já jsem přesvědčen, že se dovíme všichni daleko víc z jejich úst o tom, jak nebezpečná ta situace je, jak se může vyvíjet, jak do toho může být zatažena Česká republika, jaké to může mít dlouhodobé následky a podobně. Takže všechny zvu na účast v této diskusi. Pokud by neměli čas, tak samozřejmě pak bude k dispozici ze záznamu. Máme tady další dotaz. Dobrý večer. Pane doktore, jaký je váš názor na vakcinační pasy? A je pravdou, že Evropská unie chce dostat do Evropy na 80 milionů migrantů? Děkuji za odpověď, Marian K. ze Severní Moravy. Tak k té první části otázky. Zejména ty země, které žijí z cestovního ruchu nebo mají velmi podstatný příjem z cestovního ruchu, tak mají zájem, aby cestovní ruch se opět rozběhl v té hlavní sezóně. Chtějí, aby lidé přijeli, aby se necítili ohroženi, a proto budou trvat na těch covid pasech. Takže všichni máme svobodu se neočkovat, ale jak si v tom případě budeme mít smůlu, pokud nám bude odepřena možnost jako cestovat do těchto destinací. Co více k tomu dodat? Tady je i problém, že nepochybně budou definovány i ty vakcíny, které jsou akceptovány, takže některé vakcíny, které bychom použili, možná nebudou uznány tou kterou zemí jako vakcinace a tedy snížení rizika onemocnění. Takže asi tak. A k té druhé otázce, připomeňte mi trochu. Že jestli je pravda, že Evropská unie chce přijmout 80 milionů migrantů. Tak já to číslo přesné neznám. Rozhodně se jedná o desítky milionů. Je potřeba si uvědomit, že nedávno, když v Evropském parlamentu byla řeč, to dva týdny, o paktu mezi Evropskou unií a Afrikou, tak se tam mimo jiné uvádělo to, že v Africe se má do roku 2050 narodit dalších 500 milionů lidí, což je tedy víc, než jaký je počet obyvatel Evropské unie. Takže abychom si zase uvědomili ty proporce. A již dnes tedy Afrika má problém se uživit, podmínky se tam zhoršují, mimo jiné, nebo především právě v důsledku populačního vývoje. A Evropská komise velmi tlačí na podporu migrace, snaží se ji všemožně usnadňovat. Například v poslední době, a to tady mám někde na stole poblíž, takže se na to podívám. Tak, například se projednával v první polovině března dokument, který se nazýval dokument o mezinárodní ochraně 09/005/2021, který probíral zásady, jak má být usnadněna imigrace. To znamená, že nikdo již nebude jaksi deklarován jako, že je ekonomický uprchlík nebo nelegální uprchlík, čili že budou přijímány osoby, které budou bez dokladů nebo s padělanými doklady. Nemá se kontrolovat věk těch žadatelů, protože je známo, že s dětmi se nakládá mnohem přijatelněji. Zemím se má znemožnit, aby byla prováděna kontrola
na hranicích nebo jenom z velmi závažných důvodů. A jakým způsobem se provádí kontrola na hranicích, to má být pod kontrolou neziskových organizací. Čili tento dokument byl přijat. Já jsem samozřejmě hlasoval proti němu. No a ty argumenty pro migraci jsou takové, že v Evropě klesá počet nově narozených, ale já si myslím, že my máme právo, aby naše populace ubývala co do počtu. Nemáme povinnosti doplňovat, jak si odjinut. Já jsem přesvědčen o tom, že všechny komunity se mají starat sami o sebe především, ale ve vlastním zájmu bychom měli pomáhat jiným komunitám, aby v budoucnosti nás neohrožovali. A ty argumenty jsou takové, že například jedna poslankyně, paní poslankyně Šojdrová za KDU ČSL pozvala pracovníka Evropské komise, který se zabývá imigrací, aby hovořil, aby pro tu českou delegaci něco řekl zajímavého o imigraci. Tam jsem slyšel takové zajímavosti, že například Evropská unie musí přijímat imigranty z Afriky a jiných zemí prostě proto, že v Evropské unii bude v nejbližších letech chybět asi 500 000 odborníků na IT, jo, technologie. A že jich máme nedostatek, takže musíme přijímat imigranty. Já jsem přesvědčen o tom, já si pamatuju v 60. letech, že se OSN velmi intenzivně zabývalo problematikou populačního vývoje ve světě. Ono od 19. století je zřejmé, že jaksi růst populace má nějaké limity, že prostě existují omezené zdroje a že je potřeba s tím počítat. No a v posledních desetiletích to vypadá jako, že se tím nikdo nezabývá, že to je prostě záležitost, kterou necháváme plynout a nějak nás moc nezajímá. Jo? A přitom zelení například říkají, že je potřeba omezit spotřebu masa, protože je potřeba nakrmit za 70 let další 4 miliardy dalších obyvatel. A pokud bychom konzumovali maso, takže by ty potraviny nestačily pro ty nově narozené obyvatele. No, otázka zní, co bude dál, že? Co budeme jíst potom. Já si myslím, že populaci je třeba se zabývat. Já v té souvislosti připomenu, že jsem kdysi ve Washingtonu na nějaké recepci se setkal s černochem asi dvoumetrovým takovým urostlým mužem, tak jsem se s ním dal do řeči a ptal jsem se, čím se zabývá. On říkal, že se zabývá otázkami populačního vývoje. Tak jsem se ho zeptal, z jaké je země, a on říkal, že je z Nigérie. Tak jsem mu říkal, že jasně, že zrovna Nigérie má docela problém jako s rychlým růstem populace a že mě zajímalo, jak to teda hodlají řešit. A on mi říkal, že to je celkem jednoduchá věc, že to je záležitostí vzdělání žen, protože vzdělané ženy prostě mají méně dětí, takže až ženy dosáhnou vyššího vzdělání, takže se populační růst v Nigérii zastaví. No tak já asi tam s tím vzděláním to nepřehánějí, protože ten populační růst je fantastický. Já se pamatuju, že jsme se ve škole učili, že Nigérie má 25 milionů obyvatel jako nejlidnatější země Afriky. V současné době mám pocit, že má 300 milionů obyvatel. Takže za těch, já nevím, 50 let. Takže já si myslím, že to jsou věci, které je potřeba brát velmi vážně a že jestliže bylo jaksi Číně vytýkána politika jednoho dítěte, že je nehumánní, tak jako já si myslím, že z hlediska
jaksi perspektivy Číny, to bylo opatření, které bylo užitečné, protože vidíme, že v Indii, kde nejsou podobné snahy, prostě ten růst populace jako snižuje nebo brzdí růst životní úrovně obyvatel. Takže prostě to jsou věci, které je potřeba brát velmi vážně a přijímání imigrantů není řešením pro světovou populaci a není řešením proto, že v Evropě prostě ubývá obyvatel. Já nevím, jestli to je dobře nebo špatně, ale třeba v českých zemích bylo ve 13. století třikrát více obyvatel než v 15. století. Prostě ubylo podstatně obyvatel. Byly to morové rány, byl to hospodářský úpadek, bylo to taky změna klimatu, které k tomu vedly, ale ta populace to prostě přežila, takže musíme hledat přijatelnější řešení. Máme tady další dotaz. Dobrý večer. Zdravím pana doktora a ten v oku propagandy, jak pana Davida i vás, pane Kapale. Prezident Zeman vyslovil kdysi názor, že by se měl vybudovat národní obchodní řetězec. Tuhle myšlenku razím už léta. Není to jedna z cest boje proti německé hamižnosti a podlosti? Děkuji za odpověď, Michal Střebíče. No tak ty řetězce jaksi nejsou viny svým úspěchem. Je potřeba si uvědomit, že prostě jim bylo umožněno, aby expandovali do České republiky bez omezení, kde jim tady dokonce byly poskytnuty velmi příznivé podmínky. Je potřeba říct, že oni mají zkušenosti, že vědí, jak vyhovět významné části zákazníků, takže prostě jednotlivé městské komunity jim dávaly pozemky, kde mohou vybudovat svoje obchody a zlikvidovat konkurenci v širokém okolí. Takže vytvoření českého řetězce je hezké, ale musel by být někdo, kdo by ho vytvořil, musel by na to mít prostředky, musel by mít motiv je investovat právě do této oblasti a pokusit se konkurovat prostě v oblasti, kde jiní jsou již zavedeni. Čili já na to mám trochu jiný názor. Já si myslím, že bychom měli ve své zemi být svými pány. Pokud tady působí zahraniční podniky, tak mají působit v souladu s českými zákony, což víme, že v rámci Evropské unie není možné, protože ty zákony jsou podrobeny jaksi kontrole z Evropské unie. A čili to je neřešitelné v rámci Evropské unie. A samozřejmě v rámci těch podmínek by také měly nutně platit daně v České republice a měli by se podrobovat zdejším zákonům. Konkrétně mám na mysli to, že by muselo být zajištěno, aby ty výkupní ceny, nebo ty ceny, za které nakupují potraviny, byly přijatelné pro ty producenty, aby to umožňovalo jejich rozvoj a nikoliv jejich postupný úpadek. Víme, že naše soběstačnost klesá nebo v posledních letech stagnuje, přestala klesat. Ale to asi není něco, s čím bychom mohli být spokojeni, protože se drží někde kolem 60%. A kdysi byla teda přes 100%, protože jsme vyváželi a něco dováželi a něco vyváželi. Celkově ta bilance obchodní byla kladná až do roku 1993. Čili měli bychom pro ně vytvářet taky podmínky a i ty ceny pro koncové spotřebitelé by měly být limitovány. To znamená, že jako nelze brambory od českých zemědělců nakupovat za 2 koruny 40 kilo a prodávat je za 19 korun kilo. Jo. Prostě to je jako několika set procentní obchodní přirážka je nepřijatelná. Mám tady další dotaz.
Dobrý večer přeji. Otázka hostu. Existuje zákonný způsob, jak přinutit Evropskou komisi a parlament demokraticky rozdělit hlasy všem frakcím v Europarlamentu? Vivat Czechzit. Děkuji za pořad, píše pan Vojta. Já té otázce, mluvám se, úplně nerozumím. Rozdělit hlasy všem? Všem. Zkrátka, aby zřejmě pan Vojta myslel, jestli by nešlo zrušit ten kordon sanitér vůči frakci ID. No, ten kordon sanitér vyhlásil předseda parlamentu a všechny ostatní frakce ho s radostí akceptovali, že jako místo naší frakce oni budou mít tedy ty předsedy výborů a delegací. No, ale demokraticky to samozřejmě není, že jo? No, to je otázka, protože já se nedomnívám, na rozdíl od možná většiny jiných, že demokracie buď to je, nebo není. Já se domnívám, že demokracie buď to více, nebo méně. A toto podle mého názoru je méně demokracie, podstatně méně demokracie, než je v České republice stále ještě. Ano. Protože v Evropském parlamentu, jak víme, je jaksi uznávaným zvykem i opozici všem ze všech politických stran, které byly zvoleny, proporcionálně poskytovat vedoucí místa. Takže všechny politické strany mají určitý počet funkcionářů, což v Evropské unii tedy není. Tady zajímavý dotaz. Dobrý večer. Přítomnost protilátek na COVID bude dostačující pro výjezd do zahraničí? Děkuji za odpověď i za pořad, píše paní Iva z Moravy. No, asi by být mohla, protože by měla být důkazem buď to úspěšné vakcinace nebo prodělání onemocnění, které by mělo podstatným způsobem snižovat riziko nového onemocnění. Víme, že i někteří lidé, kteří prodělali onemocnění COVID-19, tak onemocněli znovu. Při tom novém onemocnění obvykle šlo o mnohem lehčí průběh. To znamená, že ta imunita se vytváří nesnadno. Já bych při té příležitosti chtěl připomenout, že když jsem byl jaksi dotazován na toto onemocnění před rokem ve Svobodném rádiu, tak jsem se vyjádřil tehdy, můžete si to najít případně, že koronaviry patří ke skupině virů, které mají velkou genetickou plasticitu. To znamená, že se budou měnit a to znamená, že hned tak nezmizí z populace, jak tehdy se říkalo, a říkal to třeba prezident Trump, že tak, jak se tady objevil koronavirus, tak zase zmizí. Že nezmizí, že naopak tady bude kolovat jaksi v nejrůznějších nových variantách a že dokud se neobjeví účinné vakcíny, takže se prostě koronaviru nezbavíme. Jo? Nebo než bude teda promořena velká část populace. Takže každý má právo jaksi odpírat nebo odmítat vakcinaci, tím se vystavuje samozřejmě zvýšenému riziku onemocnění se všemi důsledky a zase naopak se vyhýbá podle mého soudu daleko menšímu riziku, které přináší samotná vakcinace. No, takže ať si každý vybere. Pokud by se jednalo o daleko závažnější onemocnění, například o mor, nebo podobně, tak tam bych asi na té vakcinaci trval jako na povinné. V případě teda rizik, které sebou přináší COVID-19, tak si myslím, že ta povinnost by byla nesmyslná a mělo by se ponechat na lidech, aby se rozhodli sami se všemi z toho plynoucími důsledky. Já už jsem taky, ale pane doktore, slyšel, že oni chtějí dávat místo těch COVID pasů, některé státy už o tom uvažují, takzvané nesnímatelné náramky, který by byl ještě navíc zabudovaný identifikační čip, který sam podobně jako mobilní telefony
ukazuje i pohyb toho člověka a že by to mělo být povinné. Tak já už tohleto považuji opravdu za přes čáru, aby lidem, kteří si budou nechají očkovat, já teda za sebe bych se Pfizerem ani těmi dalšími nenechal očkovat, protože já nemám důvěru k tomu těm vakcinám mRNA, ale teď dneska jsem četl, že pan Arenberger jednal s ruskou stranou a že nám nabídli 300 000 vakcín Sputniku. Tak pokud by se nám podařilo stejně jako Maďarsku vzít ten Sputnik, tak to už by bylo něco jiného, protože to není na té bázi RNA. Takže Sputnik je takzvaná klasická vakcína s nosičem, který tvoří adenovirus. Je jaksi poněkud podobná svým typem jako AstraZeneca. Je to opravdu něco trochu jiného. Samozřejmě vám se to mluví, pane redaktore, protože vy jste ten covid prodělal. Ano. A asi neprávě lehký. Ne. Takže vy se nemusíte rozhodovat, zda se teda necháte očkovat, protože vy asi imunisté po tom prodělání nemoci, takže jste zbaven toho problému. Jo. Ano, ano. A sám tedy nejsem rozhodnut, zda se nechám očkovat nebo ne, protože já bych jaksi v důsledku svého postavení měl pravidelně cestovat do zahraničí, obávám se, že by mě tam nepustili. Jo. Takže jako rozhodně nebudu vyhledávat příležitost onemocnět, takže nakonec se asi očkovat nechám. Jinak já naprosto právě z osobní zkušenosti nesouhlasím s těmi lidmi a jsou mezi nimi i naši přátelé a hosté někteří, kterých si jinak vážím, kteří říkají, že to je chřípečka, sice horší, ale chřípečka, protože já z vlastní zkušenosti vím, že to chřípečka není. To je něco strašné. Je to chřípečka zhruba s 3- až 4násobnou úmrtností. Jo. Ano, ano, ale i pokud to chytne člověk opravdu hodně, tak je tam i strašně těžký průběh a nikomu bych to nepřál, opravdu ne. No tak to srovnání bylo jenom z hlediska úmrtnosti. Ano, to ano. Orgánové postižení je horší, než obvykle bývá při chřipce. Ano. A nejhorší na tom je, že v podstatě půl roku ještě člověk není fyzicky na tom tak, jak před tím covidem. Že to trvá dlouho. Ten covid mě fyzicky totálně odrovnal. Já jsem po překonání toho covidu, tak jsem byl strašlivě slabý. Jo? Takže ono to opravdu dlouho odeznívá. Je to. Pokud se jedná o pana ministra Arenbergera, já ho osobně trochu znám, ne, že bychom si tykali, ale setkal jsem se s ním opakovaně a mám podezření, že je to slušný člověk, takže uvidíme, jak se projeví. Na druhou stranu on souhlasil, a to mě zarazilo, s rektálním vyšetřováním dětí na covid. No jako z jednou z možností, asi to nebylo obligátní. Já jsem o tom slyšel, že taková varianta přicházela v úvahu, ale to někoho to možná vzrušuje, ale jako je to asi méně nepříjemné, než se vrtat někomu v nosohltanu. Ano, to je, ale esteticky je to. No tak esteticky, když jde o nemocnění, vy byste možná to vyšetření jaksi taky strpěl raději, než to onemocnění. No. To je otázka. Je to otázka u těch dětí, jak by se to dělalo, protože oni si to mají dělat sami. Jo, dvakrát týdně. To nevím, to malé děti by to asi těžko zvládaly. No, právě. Děti nad 10-11 let by to zvládnout mohly, ale pokud to lze obejít nějakou jinou cestou, tak je to asi příznivější. No, ono jako plivat na Petriho misku taky není esteticky žádná nádhera, co si tam zastírat. Je to pravda, ano. Takže, pane doktore, náš pořad je u konce. Díky za vaše informace, bylo to pěkný popovídání. Já vám do vaší práce přeju stejný elán, stejný nasazení a
stejně perfektní informování české veřejnosti, jako to děláte dosud. A já se zase někdy ozvu, abychom si takhle popovídali, ano? Ano, děkuju vám za pozvání a děkuju za pozornost těch posluchačů, kteří ještě se trvali u přijímačů. Je jich tady dost, opravdu. Takže to bylo všechno, vážení přátelé. Pane doktore, přeji vám dneska klidnou dobrou noc. A přeji vám posluchačům klidnou noc. Já se s vámi, vážení přátelé, taky loučím. Pustíme si na závěr písničku a předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mě ze studia Beta je to všechno a přeji vám taky dobrou noc.